Takže zdravím vás, dámy a pánové, a vítejte u mého nového videa. Dneska tu máme další úžasný díl z naší Let's Play série Mad Max. Ještě bych chtěl vysvětlit, proč vlastně nejsou streamy a proč se s těma streamama tak flákám poslední dobou. Je to proto, že to nikoho nezajímá, nikdo na ty streamy nechodí, takže streamy na nějaký čas ukončuju a nezačnu s nima dřív, než začnete prosit na kolenou a fakt je budete chtít. Jo, protože nebudu se srát s nějakým skurveným streamem, když mi tam přijde 8 lidí a pak mě říkáte, jak strašně vole se těšíte na streamy, přitom tam nikdo nechodí. Dneska co budeme dělat? Dneska budeme dělat to, že nejprv si odbugnu tohleto kolo, protože to mě edituje úplně největším způsobem. A upřímně, poslední dobou nevím ani co mám natáčet, myslel jsem si, že ta seznamka bude zábavná, ale stejně vás nezajímá absolutně nic, takže asi vole s YouTubem přestanu úplně, protože vás nezajímá ode mě prostě vůbec nic, takže asi tak, nebudu natáčet už asi vůbec, protože vás nezajímá vůbec nic. Když tak mi můžete do komentářů napsat, co byste chtěli, ale upozorňuji, že vymrdanýho zaklínače a Dooma točit nebudu, děkuju. Tak, a co budeme dělat teda teďka? Tamhle vidím dvě auta, to je hustý. Každopádně, jak jsem slíbil minulým díle, tak dneska se podíváme do garáže, protože jsem si úžasně nejlíp, jsem si naškrobil tady svých úžasných 6700 skrepů, pomocí kterých se můžu vylepšit zde úžasné vole, tady trubice vole, do které mi budou vyfukovat plyny z mého automobilu. Máme tu i předposlední V6, což je samozřejmě úžasné. Potom tu máme lepší štít, nemáme tu lepší, dobře. Máme tu úžasný nový rukavice, bim prásk, máme to úžasný nový kabát, bim prásk, mám úžasný nový kabát. Potom tu máme nějaký nový věci. Kde ty věci, daj mi všechno, potom tu máme ještě větší opasek na munici, abych to mohl chunit samozřejmě víc, a potom tu máme nový facelift, což je tohle, jak to vypadá, budu mít braille, budu avatar s braillema, to chceš, a potom tu máme další skilly, který, už poslední dva skilly, takže už mám právě teďka všechny skilly, co dělá tenhle ten poslední skill, řekni mi to, co dělá ten poslední skill, follow, bla, je to úžasný, dobře, to jsme se toho dozvěděli hodně. Každopádně, kam půjdeme teďka? Já totiž mám úžasných 71 nebo 72 a zase... Se ještě zastavíme u Gaspy, nebo já nevím, jak se ten kokot jmenuje, prostě u toho... černocha, který nám může úžasně vylepšit věci. Půjdeme za ním, protože jsem se dozvěděl, že jak už jsem říkal, mám asi přes 70 bodů tu těch upgradeovacích bodů, takže by se docela vyplatilo si to konečně dát, protože si pořád stěžuju, že mám málo vody, málo benzínu, málo jídla, málo všeho, moc malý péro a těma upgradeama se to určitě zlepší, teda nevím, jak se zlepší ta situace s mým pérem, ale uvidíme. Tak, tady vidím nějakou, vole, krávovinu, tak to sundám a... Vážně? Děláš si mě prdel? BUM! Seberu si můj skrep! Můj skrep! Měl jsem McWrap! Teda neměl. McWrap jsem měl naposledy... tak před rokem, protože já samozřejmě žiju dobrou stravou, dneska jsem měl dva růžek s cukříčkem, byl velmi dobrý, doporučuji to všem fitness debílkům, který chtějí velice zhubnout a přitom potají vyžírají ve 3 ráno ledničku, takže to hubnutí je stejně úplně k hovnu, ale doporučuju to, je to velmi, velmi úžasné. Ojojoj, co to vidím, dobře, tak tu máme ještě konvoj, tak hele, sundáme konvoj, protože proč ne, BIM HO! Tak. Paráda, ještě musím dáme tady Thunderspoonu, tam mu taky trošku ptal, taky trošku poškádlí, trošku mu pošibráme prdelku, no, tak,
A hlavní cíl k úspěchu tu těch kreténů je to, že vy je musíte zabít všechny. Musíte zabít všechny, jakmile nezabije všechny, tak si prostě v hajzlu a můžeš to zdát. A já to stříhnu, než všechny zabiju, protože to bude brutálně dlouho trvat. Takže zatím se uvidíme. Tož, už jsem tady, vole, mu odstranil a vyloupal všechny věci z jeho vyjebaného traku, takže teďka už nám zbývá jenom nasadit brokokot a střelit ho do kokot. Počkat moment. Bim ho! No paráda, tak se koukneme, co jsem to teda ulovil, co jsem to ukořistil, až se teda tobě vyhnul, ty debílku. Neumíš se trefit, neumíš roadkill, tak krásný, co jsme dostali? Lepky, absolutně mi to nezajímá, protože je to úplně hovnu. Tak paráda, už mám opravené auto, to tuto seru a kam, že to vlastně půjdeme dneska. Dámy a pánové, dneska budeme velice, ale velice výjimečně půjdeme na hlavní úkol. Jo počkej, já jsem chtěl za tím debílkem, jenomže on mě přerušil konvoj, dobře, tak tam jedem. Už tu cítím ty magické energie, ty filtry. Čau ty pardále, želvo. Co po mně chceš? Zdar, vole. No, dobrý, toto je velice nepotřebný. Tak, ta-ra-ra-ra-ra-ra-ra, ententiky, dva čuníci jdou po cestě za sebou. Naklikám to jak kokot, absolutně mě nezajímá, co je nejdůležitější. Prásk! Výborně, a právě teďka jsme si zvýšili všechno asi úplně na Devolker, I am the Devolker. Teďka jsme si právě zvýšili krásný Devolker level 3, Devolker level 4, Devolker level 5, Devolker level 6, Devolker level 7. OK, takže právě jsme si zvýšili všechno asi úplně skoro na max, což je úžasný, můžete si samozřejmě klasicky povšimnout, že mám strašně moc životů, což je mi úplně k hovnu, protože já se stejně rozbiju a je mi jedno, jestli budu mít 1000 životů nebo jeden. Každopádně, co budeme dělat teď? Dneska, dámy a pánové, půjdeme na hlavní misi, která je úplně v prdeli, je to tady. No, to je paráda. No, Pink Eye těžce prcám, protože já půjdeme sem. Zajedeme si, prostě jsem se rozhodl, že si teďka zajedu do Gastownu. Poprvé uvidíme, dámy a páni, dneska Gastown, a uvidíme, co za maníry tam na nás bude čekat, protože jsem tam ještě nebyl a velice se na to těším. Já tu cestu asi střihnu, protože nikdo není zvědavý na to, jak tady budu jezdit. Hele, já jenom lousknu prsty, nebo ne, lousknutí prstu je moc, nějaký zvláštní zvuk potřebuji na to, třeba. Tož, už jsem tady, Death Fried Stimpe. Vypadá to tady velice, velice krásně, tady máme nějaký hajzl, který... nevím, hej, co uvidíme, co tam bude. Aha. Dobře, takže já jsem si myslel, že to bude nějaká základna, ono je to nakonec to je teda další stronghold, který je tady pána, vole, Mesiáša, a mě to absolutně jedno, hej, já na tu misi nepůjdu, protože já chci na hlavní misi, která je až trošku dál v Gastownu, ale má tu teda pěknou příjezdovou cestičku, jakou majestátní, jak to má vymoděné, kamarád, ale tady, už za tu těmi humny, vyjebanými, se schovává jedna krásná věc a je to obrovský metalový komínový hořlavý peklo plný hoven. Vidíte to? Tady je to hezký, co? Tady je plno sraček. Jo, tady jsou úplně tuty, jsem jau, ty kurvo. Já jsem objevil, že tady je totiž tady tuta brutální věc, což je Massive Scarecrow, která je brutálně největší. Potřebuju na to level 6 LOL? OK.
Dobře, potřebuji na to jedině svoje auto. Normálně se potřebujete level 6 harpunu, ale když na to skočíte s autem, tak to koukám, dopadne úplně stejně, jako kdybych měl level 6 harpunu. Dobře, to jsem rád. Tož, teďka si teda obsadíme ten balon, protože já si chci samozřejmě ten krásný vevorovský gas town prohlídnout ještě z té ptačí perspektivy z balónu a jsem velice zvědavý, co tam bude. Jinak tady je všude ta ropa, už jako vidíte, že tady je skládka v podstatě jenom. Skládka, ropa a všude jsou strašný hovna, který nikdo nechce v životě zažít. A my sem jedeme, což je prostě paráda, hej. Vždycky jsem chtěl do takového místa plných straček. Tak jo, co to tu máme za krásné věci? Máme tu náboje. A mám náboje. Thunderspoonu, no krásně, paráda, lehnu si z toho na záda. Nebo spíš tamhle ten borec si lehne na záda, že vidí tu Thunderspoonu. Dobře, to šlo úplně vedle, vemu si ještě jednu Thunderspoonu a narvu mu jí do prdele. Zdar, chlapče, nechceš si užít, hele, zdar. Ale jo, těším se, tam vypadá to velice krásně, ten gas town, je to velké, velké, majestátní a jedině o to tady v té hře jde, že, dostat se do gas town, abych měl V8 a potom porazil Skrotuse a potom si rozbil koleno o nejbližší kámen, o který klopítnu. Dobře, co tu je za věci? Tady masivní scarecrow, to mě velice překvapuje, další masivní scarecrow, to mě taky velice překvapuje. Potom tu je kružím sniper, výborně, to se mě říká, další masivní scarecrow. Jistě, že jo, co jinýho, že jo, a to je úplně všechno. Bum, dobře, takže gas town, the dump. Dump je úžasné prostředí, jak na to koukám, je to plný hoven a toho tý ropy, ve který se absolutně nedá jezdit. Jo, vypadá to krásně, těším se na to. Ale tady vidím snipera, víš, co se udělá s sniperem, udělá se pif paf, ale v piči. Jo, jasně, jenom je tady obrovská scarecrow. Dobře, tak koukám, že tam masivní scarecrow teda vůbec není masivní, protože fakt jako, sice to potřebuje extra super harpunu, ale jakmile do toho najedu autem, tak se to hned posere a rozpadne se to na milion hoven. No a konečně, hlavní cesta do gas townu, kde budeme mít V8. Úplně to nejslabší V8, potom bude chtít ještě 10 000 skrepů, vylepší všechny V8čky. Krásný most, to je krásné. Jsem tady, kočky. Uvítejte mě s otevřenou náručí. Připravte chleba, víno a pivo a děvky a párky v rohlíku a hranolky a hamburgery. Gas town, jej! Ale vidím tady dobrýho indiána, tyjo, to je dobrý indián. Podívej na něj. Tyjo, to je jaký bar? Ten indián chňápe auta. Co? To je cool, co ty? Co čumíš? Já ti nerozumím. Neřví na mě. Co tu je pěkného? Hele, to jsi ty. Na tebe seru, sorry. Ale měla si se ubránit sama, ty krávo pitoma, a ne si zase nechat chytit, tak blbá píča, takže ti nepomůžu, promiň, já se ti strašně omlouvám, je mi to strašně líto, vlastně, ne, není mi to líto, je mi to úplně jedno. Nazdar, fachmané, ty vole! To vím taky, ty píčo, řekni mi něco jinýho. Fresh meat for the grinder! Straight from the unforgiving wastes. I want to join the races. You see that slate? You put your mark on it. Then I'll put you in the murder dome. You work the blood and gut circuit for a couple of years. Survive it. Make champion. Then maybe I can start grooming you for a shot in the races. No time, Torbjorn. I need to join the races now. Okay. Maybe we can find a spot for a man of your temperament. Yeah. In return for a favor. A very dangerous, possibly suicidal favor. Huh? You see? See these? These are lights. But they fade. And when they fade, I fade with them. But if a man, a very desperate man, were to fetch me some new ones. You follow me, Wastelander? You want new bulbs? I want new lighties! Yeah, I want a lot of them! I asked them all! The gangbangers, the torpedoes! The noosemen, but no one would help me. You know why?
stones for Buzzard Country. Tell me exactly where they are. You follow this, and you'll get to the Underdoom. Bon voyage! Ještě co jsme se dozvěděli, dozvěděli jsme se, že jsme pěkně v prdeli, protože chlapec chce nová vyjebaná světýlka, která si navěsí na svůj šourek a potom se s ním bude machrovat. A ty světýlka nás dostanou do závodu. On řekl, že chce nová světýlka a za ty světýlka nás dá do závodu, do kterého se právě potřebujeme přihlásit, protože hlavní výhra tohoto závodu je naše vysněná V8. Ale problém je to, že vlastně ty úžasné světýlka jsou u Buzzardu, což jsou v českém překladu kurva! Což jsou v českém překladu krkavci, což jsou ty kurvy, které jsou brutálně opíchaný, vole, prostě těma bodákama, píchákama, krábovinama, vyjebanýma hovnama. A jsou až prdeli v poušti, takže já to střínu, až tam budu, tak se uvidíme. Tož, dostal jsem se po brutálně špatné cestě, kterou jsem si vybral až sem. Což, jak si můžete všimnout, tak jsem brutálně za tu těma horama, kterýma je vlastně obklíčený Gastown. A před náma už je jenom obrovský množství písku a lamp. A jak říkám, tady asi bylo dřív Las Vegas a poušť se vrátila tam, kam patří. A jo, byly tu dálnice a všechny ty hovna. Každopádně, jak si můžete povšimnout, jak jsem v tomhletom prostě v tyhle ty věci, kde prostě není nic. Tady není vůbec nic, tady je jenom poušť a prostě všude je poušť. Jedině tady je to krásné místo, kde něco je a tam my potřebujeme. A je to úplně v prdeli. Jo, tady něco, já na to sedu. Na vodu sedu. Jsem v poušti, ale sedu na sbírání vody. Já jsem ale joler. No. Až tam budu, tak se ozvu, protože tuhle ta cesta bude trvat ještě strašně dlouho a tu tam to vypadá hustě, To je jaký další Temelín? Ty vole, tak borci, tak tady bylo určitě Las Vegas, tady je totiž letiště, oni se usídlili na airportu. Airport, we are at the airport. Tož, krásný, už jsem se někam dostal, koukám, že borci tady mají, jo jasně, oni mi zmrdí. My zatarasili, nebo to samozřejmě to prostě zdržou jak nejvíc můžou, protože se mě bojí, jak malý kundy. Čum, jak se schovává ta píča. Je to vůbec možný, hej, jak se spouští baterka? 5, 6, 7, 8, 4, jo, trojkou, dobré. No, takže samozřejmě to borci prodlužujou jak nejvíc můžou, abych se tam prostě nedostal k těm jejím vyjebaným světýlkům. Protože jsem fakt zvědavý, jak moc světýlek tam budou mít. Hej kámo, ten se z toho posere. Já mu přivezu takových světýlek, vole, že by to osvítilo celý Václavák, ti říkám. Dobře, tady se to dobře drandí. Jak na čuráku. Ajajaj, už jsem se vykotil. Dobře. Zase se můžu trošku rozjet, ale koukám, že je to teda obrovský, fakt jako ty tuto podzemní letiště je teda fakt jako obrovský. To uznávám, to je obří, brutálně obří. Možná až moc velký. A slepá, no prdele. Tak, zastávka, vole, skrotusové doupě, jdu vymlátit všechny, čau. Zapnu si bateriášu, jo, tady je to strašně strašidelný. Koukám, že tady, ne, to není vlastně skrotusový, to je to bazardový doupě, každopádně tady bude jumpscan. Oj! Tady je ten jumpscare, figuríny a blikající, vole, lednice. To chceš, ty vole. A do mě už docela sere, jo, protože ty vole, to trvá tak kurva dlouho. Prostě pořádu. Hele, světýlka, těch se posere. Ten kdyby tady byl, vole, tak si normálně bude cákat. Ten bude mít hodinový orgasmus. Jo, máme nový světýlka, pecka, a teď to na mě vypustí, že jo. Teď po mně už půjdou. Jo, krásně, že mě tady zavřete s pár buzerantama. Arena! Ojojoj. To vypadá strašně nebezpečně. Usvalávají na Véču. Jo, dobře. Night Buzzard, Lizard, vole. Neboli noční, vole, hajzlák prostě. Tak bych si to přeložil. No, mým úkolem je teďka je všechny zmlátit, takže já udělám asi zrychlení. Protože jediné, co se tady bude dít, bude to, že budu boxovat a potom budu boxovat, takže asi tak.
Dobrý. 46 hit streak, to celkem jde. Dáme 50. 50 hit streak, to jsem ještě v životě neměl u Mad Maxe. OK, to je můj osobní achievement takovej, který jsem chtěl dokázat. Blade Buzzard, jasně, takže tady budou ještě ty kreténi, který samozřejmě po mně brutálně půjdou, ale já co můžu udělat je to, že jim můžu hned rozmlátit ten štít, což teďka koukám není potřeba, protože už je dole. A ještě k tomu 11 hit streak, OK, to hodně velmi v pořádku šlo, nehitli mě ani jednou, což je velice v pořádku. A nebo mě hitli, já jsem si to možná dobil to zdraví tím jim úžasným Fury. Každopádně už jsou teda celý nasraný, že jsem jim ukradl světýlka, protože mě chtějí zabít. Co vám udělal? Ukrad nám světýlka. Takže teďka náš hlavní úkol je v podstatě rychle vypadnout, protože najdeme do ohně, to je chytrý. Tak, pecka. Jo, a jsou to ještě jasně, ještě. Vyjedete ze země, vole. Jak kokotí, dobře, na to sedu, na tu ty krete. Vole, já do toho najedu, vážně. Čambaky, tebe opravuj. Dobře, teď to vypadá trošku velmi na hovno. Ale jenom trošku velmi na hovno, OK, tak jo, jak vidíte, tak prostě jednou to do ní narvu a on se, vole, špatně otočí a hned je v prdeli, takže to je hlavní výhoda tu těch jejich aut, že jsou tak na hovno udělaný, protože neumí se hnat dobrý skrep, kvalitní skrep. Hlavní jako klíč k úspěchu je umět se na dobrý sračky, jo, to je, teď to narvu úplně vedle, že jo, jasně. Krásně jsem pokurvil ten závěr. No dobrý, takže jsme to zvládli. Úspěšně, jsem totiž samozřejmě nejlepší, pokud jste to nevěděli. A teďka už se vrátíme jenom do Gastownu, dáme mu světýlka a on nám umožní závodit tak kokot. Takže dáme páni, já teďka střínu a až budu u pana Outcryera, tak se vám ozvu. To, jsem zde a chlapče, teďka si posereš, protože víš, co mám. Plnou krabici světýlek! Čum! My ladies! I sparkle for miles! You're still alive. And now I'm joining the Rices. Looks like you earned it. Let's see. Well, that can work. Ah, you'll just have a little accident. And presto! A new contestant! What's your handle, lady boy? Yeah. One more thing. You need a partner. Someone cleared for fighting at the Gastown races. Well, not too many left to choose from. I'd hurry. Výborně. Výborně, dokázali jsme se teda zapsat do našeho úžasného závodu. Jo, teďka tu máme hlavní misi, která je zase někde úplně v prdeli, proč je sakra tady, ty vole. Jo, to bude asi ten závod. Každopádně dáme pánové, já si myslím, že tohle by bylo pro naši epizodu opravdu všechno. Už to natáčím skoro 50 minut, takže to dneska ukončíme. Děkuju moc, pokud se shlídnete tuhle epizodu až sem. Pokud se vám video líbilo, můžete mi dát like, odběr, sdílejte tohle video a hlavně ho sdílejte. Hlavně ho sdílejte, těmi pomůžete asi úplně nejvíc. A samozřejmě mě můžete odebírat a dát mi follow na Instagramu, Facebooku a Twitchi, kam házím streamy na Instagramu, kam házím fotky z mého života a na Facebooku, kde je to mrtvý, takže na Facebook like nedávejte, protože Facebook je mrtvej. Díky a zase někdy. Zdar!